Bych se spletl? Do píče, pěchota u nás, říkám, slyšíte mě? Já už jsem tu, se snažím. Jdu za tebou, jdu za tebou. Jo, ten panter, teď nás ho vidím, ale napredu. Vidím vás, nevidím vás. Nechom mě to jít záde. Věc ho flankit, jak jde reklam, flankit ho se stane. Jo. No. On je smrt, je bacha. Tak ho tady necháme přijít, je to úplně uprdele, lení. Hele, počkáme tady, Vendru. Až projde, jo? Tam ještě za 60 je tam druhá strana, bylo to tam hodně super. Zapřili po nás. Řekni C-čku, že jdou přímo k úteru. Kdo je C-čku? Bude na server od nás. Ty kávo! Pěchota z mojich, ze South Eastu. Pěchota ze South Eastu. Jsou to se trenčí. A přijde předáme ten... Bacha, já na ty hodil. Ten skurvy si tam namierí. Beží, máme. Aaaa, ti to říká. Tady tu právě tu je, tady je jenom moment, jste trenčí. Ještě. Já se přímo zadím, nevím co udělám. Do p***, ne matky. Jebujím fieldy, to tam spavnu do piče a rozjebu ho mamrža. Já jsem si spavnul, Pět vteřin. Čtyři vteřiny a Delirium se kvůla postaví a odjedl se do piče. Moc opravdu, jde nic. Já mám ten bug, já mám 9 FP. Ty matko jedna. On mě zajede. Zkus to, aby jsme obali z boku, zkus to trace. Můžete mi vysvětlit, jak to, že ho neodpálila tam jedna, kterou měl přímo za prdelí. Počkej, zase tu nevně vybíhá, nevybíhá. Moc se seknu v tom trenči. Asi přes ně přejo. Pičo nás vidí, vidí nás, běž. Kudy jede? Jede ke mně, no píš! Strejo! Trafil si hlavou. Ty mamrde, jeden skurvený, vole. Ještě jedna, pojď, jde z takého úhla. Bez taky uhla, ne! Holy! Zabil jsem jedno týka z nich. Zabij všetky! Ty vole, je tam vedle. On je teda spredku, tam ho nepribíješ. Jo, ho zkusím zezadu. Nepribíješ! Obíjeť to takhle zezadu, ako se to... Jeden je třeba ze spodní okra. Dělinu, jsme na plátu, vždy, pojďme sa. Dělej, Jo, on je tam dole ve boku. Ty pičo, opovaž se nechcipnou teďka. Je tam Němec u něho, je tam Němec u toho tanku. Ne, velice jo. Je zničený? Jo. Jo, je zničený. Rekro, neraduj se do piči. Bacha na to mě. Jak to něj Rekro ještě pálí? Já se k němu, ale já fakt chápu, proč ho neodpálila ta vida, kterou jsem připojil přímo za...